zdravotník důkladný průzkum uprostřed vozidla. Hele, Jaro, komunikuj s ním. Jestli vystoupí sám, ať vystoupí sám. Přečkej sloupek dozadu a začnete zakrývat tu pacošku komplet. Přes hlavu celý zakryt. Tohle se dá vytáhnout. Drž to, ať se to nejebe, pak to vytáhneme. Ještě podám řezač pásu, uděláme pás, jo, ten pás nám zavazí. Nasaďte si respirátory a půjdeme rozbít skla. Šmík, vyklopit, odtrhnout. Jeden skočí pro páteřní desku okamžit a zbytek krytí jako střepu a ostrý hráč. Raz, dva, tři, hop! Dělám odporci. Tak a tam opatrně položí nohy napřed. Tak, zdravotník předá sanice, ostatní závěrečný průzkum.